Dobrý den. Vítejte u 30. live streamu, který je primárně takto zacílen na DM Drogerii Slovensko, ale samozřejmě je pro vás, pro všechny, takto otevřený. Dneska já budu zpovídat kněze, což je asi takový unikátní. A budu se ptát Petra Davida Palušáka, který je, tak jak jsem vzpomenul, katolický kněz, ale taky terapeut, kouč a možná ještě další zaměření, tak to si budeme objevovat. A naše téma, a možná to bude jedna z těch prvních otázek, je odpuštění nebo odpouštění. Čili teďka jsem tady dal do toho nedokonavý a dokonavý vid, takže jak to, Petr, vlastně je, když takto teďka půjdeme do samotného slova? Víc to odpuštění nebo to odpouštění, čili jak tomu rozumět? Tak já vás taky všechny zdravím ze Želiva. Je to hodně zajímavé jako spovídat kněze, takže se těším na tuhle dnešní spověď, která taky hodně souvisí s tím odpuštěním nebo s odpouštěním. Já myslím, že nepředběhneme moc, když vlastně nějakým způsobem řekneme, že spíš je to odpouštění, je to něco, co člověk, je to proces. Je to proces, který, do kterého člověk je pozván, který člověk nějakým způsobem musí hodně dlouho nějakým způsobem přesvědčovat samého sebe, aby došel tam možná, kam chce za mě. Takže teďka, Petr, jste naznačil, že to není až tak jako jednoduchý, že to nějakou dobu trvá, že já tady a tady asi nebudeme schopni udělat nějaký takovéhle lusknutí, aby to odpuštění rázem nastalo. Čili, že nejsme schopni takto lusknout a najednou odpouštět. Čili je to něco, co není asi jednoduché, nějak to trvá. Ale mě tady v té souvislosti, než vůbec do toho odpouštění, tak se chci dotknout takových slov, které možná s tím souvisí. Jako je křivda, jako je hněv, zlost, jako je zloba, zloba na někoho. Čili jak tady rozumě tady v tom kontextu našeho livestreamu tady těmto slovům, čili to jsou, které by neměly být, nebo ten jejich, to co sebou vyjadřují, že vlastně by nemělo být, jak to je, s tou zlobou, s tou pocity křivdy, jo, s nějakým obviňováním někoho druhého, nebo sebe, jak tady s tímhle s tím vlastně potřebujeme zacházet a jak to souvisí s tím odpouštěním. To, co jste právě vyjmenoval, jsou hodně silné emoce. Dokonce se tak vlastně říká, že je některých 7 možná takových základních, jako destruktivních, jako pocitů reálně člověka. Ono, možná bych ještě trošlinku viděl i dopředu, že vlastně reálně jsme lidi a nacházíme se vlastně ve světě, který i sami jsme jak nedokonalí, takže otázka vůbec chyb i sami na sebe, alebo chyb toho druhého člověka a tak dále, že vlastně můžou v nás vyprovokovat, jak jste vyjmenoval, v podstatě hodně silné emoce. Čiže to někdy nenávist, krivda, hněv, možná zoufalství, možná někdy strach, možná někdy závist a tak dále. A vlastně každá emoce, každá v podstatě emoce je pro nás obrovskou energií. A proto možno jako je fajn si přiznat, jak jste říkal, i krivdu, i nenávist, i závist. V podstatě je úplně běžné, že když nám někdo nějakým způsobem ublíží, tak se to právě v nás nahromadí se ty emoce, i ty negativní emoce, které prostě máme. Ale potom v podstatě otázkou jenom je, co s těmi emocemi, které nám přinesou obrovskou energii do života, vlastně uděláme. Jestli to otočíme, reálně, ano? Ano, povídejte, já jenom do toho potom ještě něco. Že jestli to vlastně otočíme
proti sobě nebo proti tomu druhému člověku a tak vlastně se z té energie stane destruktivní energie, která postupně jako zničí i nás a v podstatě možná i toho druhého. A nebo je to energie, která se v nás nahromadí pro něco, pro nějaký skutek, pro nějaký akt, pro nějaké řešení, pro nějaké směřování k něčemu. Mm-hmm. Že v podstatě můžeme říct, že vlastně jak mnoho věcí v našem životě jsou neutrální a jich buď pozitivní nebo negativní dopad vlastně závisí od toho, jak je použijeme, tak bych to přikládal i tomu, co jste právě jako řekl o těch emocích. Mm-hmm. Čili když si to takto zhrnu, takže ty emoce mají vždycky nějaký náboj. Možná, že jedině energie je v emocích, protože rozum sebou nenese energii. To je nástroj. Že? Čili jsou tady silné emoce a teďka je spíš ta otázka, když půjdeme do toho procesu, jestli působí proti někomu nebo proti mně, čili jestli si to nějakým způsobem točím, a nebo ty emoce pomalu, protože nelze najednou vždycky být to pro, ale čili nějak potřebuju se ptát sám sebe, kolik je ve mně toho proti a co z toho mohu přerámovat do toho pro, jestli tomu dobře rozumím. Ano, ano. V podstatě já si myslím, že vůbec začátek každého procesu v životě začíná u toho přiznání si, u toho uznání si, u toho, že si to sám možná někdy před sebou vůbec reálně přiznám zveřejním, že prostě je nějaký problém, stalo se něco a já v sobě cítím ten hněv. Že už v podstatě měli jsme už několikrát v podstatě ty vstupy o psychosomatice a tak dále, kde reálně mnoho nemocí a vážných nemocí člověk může reálně sám sobě přivolat právě tím, že něco potlačuje v sebe z toho negativního, že to nepřizná, že v podstatě stále to v sebe potlačuje. A tak právě, že vlastně zveření ty, ano, prožívám tu nenávist, prožívám tu krivdu, prožívám v podstatě to neodpuštění, prožívám tu nespravedlnost na sobě nebo na věci. Ten hněv, jestli to přiznat, jako vůbec reálně podle mě začátek každého procesu. Čili umět se takto podívat, i možná s nějakým odstupem, být ten odvážný, který si dokáže přiznat, že třeba tady jsem udělal chybu, tady, že vlastně jsem se zrovna nezachoval nejlíp. A i když ten druhý něco mě způsobil, takže vlastně, a to je možná ale velmi těžké si přiznat, že taky na to mám nějaký svůj podíl. Protože když to vezmu to třeba k tématu, který třeba potom budeme rozpracovávat k nějaké nevěře, tak ten druhý mě byl nevěrný. A teďka vlastně je těžký najednou, že vlastně si připustit, že já na to mám nějaký podíl. A jak tady teda s tím, když budeme mluvit takto o tom procesu? No, já jsem ještě myslel vůbec jako připustit si jako ten pocit, že nenechám to jenom tak, jenom že ten hněv pojmenovat, že pojmenovat to neodpuštění, že vlastně nejenom to, že mám podíl možno na tom, co se stalo, ale vlastně reálně ten hněv. Aha, takže já jsem předběhl jsem v tom procesu trošku už. Takže pojďme teda k tomu nepředbíhání, čili teďka říkáte teda, že podstatný je vlastně si to jenom připustit, aniž ukazuju kamkoliv prstem. Mm-hmm. Jo. Připustit si, že já skutečně prožívám hněv, prožívám nespravedlnost, prožívám jako v podstatě tu nenávist možná někdy až, vlastně díky tomu neodpuštění a vlastně sám před sebou si vlastně nějakým způsobem říct, že tohle není normální stav. A nemám chuť v tom nějakým způsobem dál pokračovat, musím to nějak řešit. A v čem to není normální tedy? Já v podstatě věřím tomu, že vlastně častokrát právě, že člověk je nastaven pro to, aby byl spokojený a šťastný, že prostě v nějaký té hladině toho svého života
A každý negatívny pocit, ktorý prožívame, je pro nás nejakou kontrolkou, že v podstate niečo není v pořádku. Že v podstate niečo buď chápeme, vnímáme, nebo se deje tak, že vlastne nám to uberá z toho života. Niečo ako nemoc. Když nás proste bolí zub, no pre mňa ako biežný je, že v podstate zuby nebolí. A když nás bolí zub, v podstate tak niečo nám tá bolest ukazuje, že niečo není v pořádku. A nebo v kolene, a nebo v zádech, nebo nevím jak. Že každá bolest nám ukazuje, že niečo není v pořádku. A ja mám ty dvě možnosti. Buď si dám nejaké prášky na to, aby som potlačil tú bolest, anebo půjdu k lékaři, nebo nejakým spôsobom začnu léčiť príčinu ty bolesti. Čiže ten první takový ten krok, teda znamená si to připustit, nějak si to pro sebe pojmenovat, ještě ani, jo, i když mě tam do toho vstupuje nějaké proti, tak to nepřetáčet naproti sobě, že na to mám ten svůj podíl, ale teďka si to, jo, tak to pojmenovat, že vlastně v tomhle tom, ale nechci zůstat. Jo, tak, že teda potřebuju s tím něco dál dělat. Jo, přesně, přesně. Přesně. A možno, a právě to vnímám, jak když se vrátím na začátek, jak jsme mluvili o té energii, tak právě tím pádem ta vlastně energia v nás z těch pocitů negativních hodně silně vyprovokovat a dát nám sílu něco udělat. Že nebude to síla, která bude proti sobě a já budu přemýšlet, jak se ti pomstím, jak ti ublížím, jak, nevím, prostě ti znepříjemním život, ale bude to energie, ktorá mňa ako vyprovokuje vlastne delať nieco pro posunutí sa dopředu, pro vyřešení problému, pro ten krok k svobode reálne. Jo, ale tady zase človek, ktorý vlastne cíti tú křivdu a chce sa pomstiť, tak lezdy je pod tým tlakem a má tú predstavu, že když sa pomstí, takže to z nej spadne. Čili... Jo. Jak tady tohle vlastně je, jo, když se pomstím a mě se v tu chvíli teda jo, uleví, že jsem to teda tomu druhému nandal, co vlastně, v čem je to chybný, v čem je to, jo, to, co se potom mě nakonec nepomůže, že se to obrátí nakonec proti mně, já to ze sebe zhodím tou pomstou, zavnu si ruce, že jsem to tomu druhému nandal, pěkně jsem mu to vrátil i z úroky. V čem je to vlastně ošidný? No, to jsou právě někdy ty klamy, které v podstatě v životě někdy máme, že vlastně, ale zlom se nikdy nedá zlo nějakým způsobem zahubit. A že vlastně, myslím si, že jako v tom pro mě je fajn i to poučení z mnohých případů předtím, že vlastně zlo na zlo vyvolá jenom větší zlo. A že když já dostanu facku a vrátím tu facku, já pak dostanu dvě facky a pak vrátím dvě a reálně, kde to skončí až? Jo, že vlastně pak už padají hlavy a vlastně člověk, věřím tomu, že je nastaven tak, že zlo, vlastně v podstatě reálně vidět to i z těch historických věcí, že zlo dlouhodobě nikdy není konzistentné. Že zlo je tak hloupé, když to můžu tak říct, že nakonec pohltí samé seba a zničí i toho, kdo ho dělá. A proto vlastně i možná výborný je tenhle live stream možná o tom, že vlastně odhalí tenhle klam v tom, že pomsta to neřeší. Jo? Že prostě zub za zub jo, to neřeší. Ano. Čili, že vlastně se kumuluje. Že vlastně, protože pravděpodobně ta druhá strana to nenechá taky bez nějaké odezvy a najednou se v tom točíme. Mně se chvilkově uleví, ale potom, protože následuje ta další reakce, jo, tak vlastně se stále točím v nějakém kruhu. A, jo. A jak tedy, když jo, přeci jenom to rozumově vím, ale mě to k tomu táhne. Jo, táhne mě k tomu, jo, nějak to vrátit. Tak co s tím? To je hodně zajímavá otázka. Taky vnímám, že ta nejdelší cesta v životě člověka je od hlavy do srdce.
kde člověk nějakým způsobem to jako může prožít. Vnímám to, no nevím, teď jste mě zaskočil, musím říct, že jak vlastně nějakým způsobem, když člověk jako to hlavou ví, tak vnímám možná úspěch malých kroků, kdy člověk postupně se posouvá k tomu srdci. Jak když prostě tu cestu člověk musí projít, tak malý krok, že něco udělám jinak. Ale... Ano. Jo, mě tady napadá i taková jedna biznisová poučka. Jeden teoretik managementu, Peter Senge, říkal, že změny nelze uspíšit beztrestně. Jo, čili jo, když jo, tady mám jo, po ruce jo, nějaká snadná, rychlá řešení, že to zprovodím ze světa, že to tomu druhému vrátím, tak je to, tak jak jste říkal, ten klam. Jo, protože, a teďka, jo, nemůžu zít ještě, jo, tady větší kladivo, ještě větší, ještě to zesílit, protože tak, jak jste říkal, potom mě to zlo pohltí, jo, v tomto. Jo, čili, jo, tady je to možná to, co je ten nejnáročnější moment, jo, vlastně v celém tom procesu, nebo jeden z těch velmi náročných momentů v tom procesu toho odpouštění, jo, to, že já potřebuju v tomto být trpělivý a jít po těch malých krůčcích. Jo, vidět to přes ty malé krůčky. Mně v tom právě napadá, jak jste o tom mluvil, nádherný příklad právě od ty proaktivity, toho momentu, jak vlastně toho vnáší v podstatě Viktor Emanuel Frankl vlastně o té možnosti být svobodný, ano. A že vlastně nejít do věci s tím, že budu reagovat, ale budu konat, ano. Podle svých hodnot a podle svého přesvědčení. Ano. Že vlastně udělat tam právě, když nás možná ty emoce tlačí do něčeho, ale svou malinkou skulinku toho zastavení a toho možná podívání se na to, jak vlastně já chci. Ne jak musím, jak mě to tlačí ty emoce, ale jak já chci. Mm-hmm. Podle těch svých hodnot, podle toho, jak to já vlastně v životě beru. Mm-hmm. Takže v tom vnímám jako... Mm-hmm. Mm-hmm. Mě tady napadá takové to, teďka se mě rozeběhly tak myšlenky na dvě strany. Jo, když jste zmiňoval, to tlačím, čili to je ta potřeba, která mě tlačí, ale taky, abych tady měl něco, co mě táhne. Jo, a nejenom tlačí. Jo, a najednou, že vlastně, když jsem jen pod tím tlakem, tak vlastně v tom můžu ztratit sebe. A to je ta jeden směr. A když jste mluvil o tom Franklovi, mém oblíbenci, tak je to tam, on píše o té svobodě od, jo, čili že se snažím odpoutat a ke svobodě k. Jo? Jo, přesně. Mhm. Jo, a čili to je ta proaktivita. Jo, to je to, jo, vlastně, jo, abych za něčím šel, co mě táhne. Jo, když teďka propojím tady tyhle ty, dva vstupy. Ale ta svoboda od, jo, najednou se mě kryje i s tím odpouštěním. Čili jak tady tohle to dát do souladu? Tohle je pro mě nádherná otázka, musím říct, protože my jsme měli před, já nevím, dvěma měsíci setkání s vlastně dospívající a dospělou mládeží, tam bylo hodně lidí, a oni předtím si měli vybrat nějaké téma, které pro nich bude zajímavé, a vybrali si téma právě odpuštění. A tak jako já jsem původně myslel, že odpuštění, co s tím odpuštěním a tak dále. No a potom, když jsme o tom měli diskuzi, velkou diskuzi skutečně, a byli tam mladí lidi, kteří v podstatě už byli fakt a mluvit o tom, že oni ještě stále nedokázali například odpustit tátovi, který je v dětství opustil. A nebo například teďka žiju i s rodičema, ale táta v podstatě například je týrá, nebo je k ním hrubý a tak dále. Tak v podstatě mnozí z těch lidí, a oni v podstatě jsou i dokonce věřící a aktivně věřící a tak dále, řekli, že mají problém odpustit, protože oni si neumějí představit, že by měli stát ten dobrý vztah, když je v podstatě týrá, anebo že v podstatě že zapomenout a říct, že se nic nestalo.
A mě to vedlo v podstatě k velkému přemýšlení vůbec nad tím, jestli chápeme slovo odpuštění. Jo? Teď se vlastně dostávám k té otázce od vás, ano. Že máme v svobodě od, že my v podstatě bereme častokrát, kdybychom se teď měli možnost bavit navzájem, možná co jsme tady všichni, že máme za to, že častokrát takovou mylnou představu, že odpustit znamená hned obejmout toho člověka, hned mít do dobrý vztah, hned zapomenout na to všechno, co se stalo. A tím pádem je to pro nás tak velké sousto, že my častokrát k tomu sílu ani nenajdeme. Že jak když jsem naslouchal těm mladým lidem, tak jsem je úplně rozuměl, že tak, jak oni chápou odpuštění, tak k takovému odpuštění lehce skutečně nedojdou tak snadno. Protože jak jeden příběh mluví o tom, jak v jednom indickém, nevím, nějaké krajině prostě říkali, že tam jedí slona. A ten turista se ptal, prosím vás, jak vy, malí lidi, můžete sníst takového obrovského slona? A oni se usmáli na něho a říkají, jo, v pohodě, po částech. Mm-hmm. A to mám za to, že s odpuštěním je to hodně podobné, že když bychom si to rozložili, skutečně to slovo, nebo ten proces toho odpuštění na vícero častí, tak zjistíme, že ta první část je právě to, co jste říkal, že vlastně je to svoboda od něčeho. Že dokonce by se dalo říct, že možná ekvivalent tomu slovu propuštění. Mm-hmm. Jo, že v podstatě jako nechat odejít. Jo, v zmysle vůbec toho, aby vůbec mohl začít nějaký proces ty svobody, vnímám to, že odpuštění je, já nechám ho pustit, tam je ten základ toho slova pustit. Pustit toho člověka, pustit tu křivdu, pustit prostě trošilinku ode mě, abych já mohl se na to podívat možná trošku z větší dálky, nebo já vůbec, abych mohl být svobodný. Mm-hmm. Že když možná jenom to právě zakončím, ten úvod v tom, že častokrát tam oni dali tu otázku, ale vždyť on si abych já mu odpustil. Mm-hmm. Jo? On si to nezaslouží. A často, potom jsme o tom hodně mluvili a přišli jsme k tomu, že je to pravda, on si to nezaslouží častokrát, aby si mu odpustil, ale vlastně přišli jsme na to, že ty sám si zasloužíš, mm-hmm. aby si jemu odpustil. Mm-hmm. A že to je ten proces, ten první krok vůbec toho, jako ty svobody, abych já mohl vůbec žít dál. Mm-hmm. Ano. Čili tady... Takže jo, vlastně ten takový ten první krok, možná ten nultý, je takový to, co už jsme si říkali, že nelze to rázem, abych měl tady tohle z toho vědomí, že to je vždycky jo, nějaká práce a že teďka potřebuju umět od toho jo, poodstoupit, nebýt pod tím tlakem. Jo, a jo, když od toho trošku jo, poodstoupím, což může být těžké, jestliže třeba jo, jsem stále s tím člověkem, jo, který mě nějak trápí, jo, který je vlastně jo, z mého úhlu pohledu a nejenom třeba z mého úhlu pohledu páchá nějaké zlo, tak to může být taky velmi, jo, velmi těžký. Čili nebýt jen pod vlivem toho momentálního, že to chci zprovodit ze světa, ale umět se od toho nějak odpoutat, což je další velmi jo, těžký krok, jestliže jsem stále v přítomnosti toho člověka, který vnímám, že mě ubližuje. Jo, a teď, že vlastně jo, udělat si takovej distanc. Jestli tomu dobře rozumím. Ano, ano, ano. Přesně tak. Že ono, jak jsi to říkal, vlastně i ten první krok není lehký, i ten druhý krok není lehký. V podstatě častokrát se vnímá, že odpuštění je projevem slabosti člověka. Mm-hmm. Jo, ale tady už jasně je vidět to, že odpuštění je projevem fakt vnitřně silných lidí. Ano. A že v podstatě já potřebuji najít tu vnitřní sílu k tomu, abych měl důvod jako odstoupit, jak to říkáte ano. Vy trošku od toho. Ano. Že častokrát mám, jako reálně se dějí vážné věci, jak se říká předtím, možná někdo podvede jo, toho nejbližšího člověka, nebo jsou v tom peníze, dědičství, nebo je v tom mnoho jiných křivd. Ano. Jo?
ale vlastne, když si to jak človek dá na tú váhu, tak v podstate to zdraví a môj vlastný život reálne je vždycky a tam bych človek měl čerpať tú energii, ako asi v první řade, že mi záleží a proto najít tu sílu trošku podstoupit od toho všeho. Ano. Čili a uvědomit si, že jsou důležitější věci. Ano. A čili, že vlastně takový to jo, přesvědčení, že já si to zasloužím. Jo, přesně. Ano. Jo, čili potřebuju budovat si to přesvědčení, že ne teďka, jo, nejde tolik o toho druhého, jako že jde o mě. Jo, o to, abych já se v tom mohl cítit nějak sebevědomně, jo, abych nebyl, že vlastně jen v reakci, jo, abych tady byl sám sebou, protože jo, chci být sám sebou, chci si to nějak, jo, tady, jo, zasloužit, nebo já si to zasloužím, jo, čili tady tahle ta práce s tím sebevědomím, jo, je takový ten možná někde na začátku. Dá se to takto říct, ne? Ano, ano, dá se. Dá se to říct a já myslím si, že já teda znám hodně lidí, teda, jako, co znamená slovo hodně, ale že znám lidí skutečně, kteří vážně onemocněli z toho vnitřního tlaku. Jo, a skončili skutečně, jako bych tak řekl, zdravotně hodně těžce, právě protože vlastně stále si mysleli, že ty všechny věci a ten člověk, to, že, prostě, že je důležitější než oni sami. A nenašli sílu podstoupit. Možno v tom, že si uvědomili, že vlastně i to dědictví, i ta nevěra a tak dále, že v podstatě není to důvodem k tomu, abych já se nechal v tu chvíli nějakým způsobem měnit tím člověkem a na něco, co ani nechci být, jako reálně. Že jo, vnímám to přesně tak, že najít tu vnitřní sílu a důvody k tomu, abych podstoupil a stal se svobodným, že bych už nebyl jenom nějakým způsobem vázaný tým člověkem. Nádherně to tady u nás v Želivě vlastně byli internovaní kněží a častokrát právě, když pak se sešli v těch 50. po 50. letech v podstatě, aby se modlili za ty lidi, kteří tady jako týrali a tak dále, tak padla tady věta, že vlastně ten, kdo nedokázal odpustit, jo, a byl týrán v podstatě 5 let a pak nedokázal odpustit, tak vlastně on zůstal v tom vězení ještě 10, 20 a 30 let, že vlastně se jako kdyby týral už sám, jako dá se říct. Že... Dobře, teďka jsme u toho jo, asi druhého kroku a ještě jsou nějaké další kroky toho odpuštění. Mně už tady naskakují otázky a já se potom vlastně, ale teďka jestli, jo, abychom si to jo, tak to dali do té celistvosti, jo, abychom si udělali tu představu všech těch možných kroků nebo té návaznosti, čili máme teďka tady ty první dva kroky, jestli jo, existují nějaké další. Jo, my když jsme to tak jako rozebírali i v těch tehdy a tak dále, sám když jsem na to hodně přemýšlel, tak vlastně až člověk, když odpustí a odstoupí od toho všeho, pak vlastně může následovat druhý krok a ten je hodně podstatný a to je krok uzdravení. Že bez odpuštění nemůže být uzdravení. Ano. A to uzdravení je krok, který, když bych se to řešili v podstatě ve vztazích, když tam nepřijde to uzdravení, tak přesně jak to vlastně ukazuje i mnoha, jako dá se říct, a zkušenost, že já nevím, že dítě, které mělo otce alkoholika a neuzdraví se z toho procesu, tak častokrát si najde muže alkoholika a když se s ním rozvede ta žena, zase si najde toho samého muže. Jednoducho, když tam neprojde ten procesem uzdravení, tak bude člověk stále šlapat do ty samé kaluže, tak bych to řekl. Jo, a to samé platí i vlastně vůči mně samému, že na to, abych když já v podstatě nějakým způsobem i sám samému sebe neodpustím, nebo pak odpustím a neprojdu tím procesem uzdravení, tak reálně vždycky budu padat zase do toho samého a zase do toho samého. Že vlastně to já vnímám jako druhý krok, proces uzdravování. Uzdravování právě možná ty křivdy, možná toho všeho, co se stalo, jednoducho uzdravování k tomu, aby se zacelila a zosilila ta rána.
A pak vnímam i až další kroky, že potom může vůbec jako další krok být znovu navazování vztahu. Mm-hmm. Jo, že vlastně je, protože já, první podmínka pro lásku je svoboda. A když člověk neodpustí, není svobodný, to znamená, nevěřím člověku, který by žil v podstatě v neodpuštění, že dokáže milovat. Jo, protože milovat dokáže jenom svoboda, to je předpoklad lásky. A proto mi přijde, že vlastně až potom člověk může vůbec znovu buď navázat vztah, anebo ne, ale tam už hlavně je důležitá spolupráce. Spolupráce i z té druhé strany. Mm-hmm. Že když mě někdo bude ubližovat a já mu odpustím a já se uzdravím, tak na to, abych já znovu mohl nadobudnout s ním vztah, musí i on udělat nějaké kroky. Mm-hmm. Jo, že a potom až poslední možná krok k tomu je ta důvěra, protože jak víme dobře, jak těžko se buduje důvěra a jak lehce se ztrácí. Mm-hmm. Že až, a potom vnímám vlastně v tom vztahu nějakém základním, že znovu se může budovat důvěra, mm-hmm. ale ta se buduje až na základě důvěryhodnosti toho člověka, kterému mám důvěřovat. Mm-hmm. Že on musí udělat taky hodně změn k tomu, abych já měl důvod mu důvěřovat. Mm-hmm. Za mě teda. Takže já vnímám skutečně jako ten proces toho odpuštění, když bych rozkrájel toho slona, když použiju v podstatě tenhle obraz, tak v podstatě skutečně odpustit, pak uzdravit, pak až možná začít nějaký ten vztah a potom až můžeme budovat nějak znovu nějakou důvěru. Ale na ty dva kroky podstatný, poslední, jsou už je podstatné ta spolupráce s tím člověkem. Uh-huh, uh-huh. Takže když teďka, když tak mě opravte, Petr, čili když to řeknu, tak to za prvé, za druhé, za třetí, za čtvrté, eventuálně za páté, tak za prvé je to, že si to připustím. Uh-huh. Že se jo, takto jo, podívám, zaujímám si ten odstup, jo, a potom, že vlastně jdu na to odpuštění sobě. Čili odpouštím sobě, čili že to od sebe pustím. A že vlastně tady vnímám, že si to zasloužím. A i když ten druhý vlastně nepožádá o to odpuštění, neprojeví nějakou lítost, tak přeci jenom já tohle to pro sebe mohu udělat, protože si to zasloužím a potom jdu do té úzdravy, čili potřebuju jo nějakým způsobem, ne to úplně jak si přejít, mávnout nad tím ruku, jo, ale rukou, ale jo tady, že vlastně jo, jdu jo, do toho, že mám ten pocit vlastní hodnoty a že třeba taky něco nedovolím. No a potom, že vlastně jestliže třeba pokračuji v tom vztahu, ve kterém byla nevěra, tak to potřebujeme jo, v tomhle s tom spolupracovat jo, a hodně se třeba orientovat na to, co je před námi. Ale teďka je ta otázka, jestli se k něčemu vracet, nebo jak tady tohle to, jo, vyřešit, protože jo, třeba ten člověk, který se cítí ublížený, má potřebu se jo, k něčemu vracet. Jak tady jo, v té spolupráci, jak tady s tím pokračovat? Mm-hmm. V podstatě možná, jak na začátku si ten člověk to musel přiznat sám, tak vnímám to možná právě v tom kroku to zveřejnění i navzájem, protože když už jde o vztah, tak jsme v tom dva. Ano. A teď a reálně myslím si, že jedna z nejhorších věcí je zůstat něco pohřbít jako živé. To, co pohřbíme jako živé, to nás jako nějakým způsobem hodně ovlivňuje. Mm-hmm. To neumře. Čiže vlastně za mě jako ten krok by byl se podívat na to, co se stalo, možná v rámci toho sdělování spíš ne nějakých útoků anebo nějakým způsobem, že obviňování, ale spíš možná jako sdělování pocitu, jak mě to zranilo, aby si možná ty mě nějakým způsobem pochopil, že co to vo mně vyvolalo. A
A v tom vzájemném pochopení, ten začátek. A potom je, jak jsem říkal, že vlastně potřeba se začít dívat, jak jste to říkal, do budoucnosti. Jo? Já jsem právě na konzultaci měl minulý manželský pár, který v podstatě byl tam velké zranění a před několika lety a ta paní manželka v podstatě vždycky nějakým způsobem se k tomu vracela. Jo? Ale co bylo zajímavé, to můžu tak říct, jedné z těch posledních konzultací, oni přišli a byli hodně zlatý na začátku a děkovali, jak se posunuli a tak. A přišel moment v té konzultaci najednou, kde on říkal, že co předpokládá a ona zase co ona. A vznikla taká hádka, že v podstatě já už jsem se bál, že se mi prostě před očima rozvedou. A já jsem úplně z toho zostal takový obarený, že co vlastně se stalo, že za těch 20 minut se všechno nějako změnilo. A potom přišla vlastně k tomu, že ten pán chce v podstatě další dítě, ona zase se bojí toho, aby se nezopakovalo to, co v minulosti, takže on se podívá do budoucnosti, ona zase do minulosti. A on vlastně nějakým způsobem tak nějak to postupně třeba reflektovat, že na to, aby pak někdy v budoucnosti mohlo být dítě další, tak teď potřebuje investovat do toho vztahu. A ona vtedy úplně se rozdrážily oči a ona říká, jo, to je přesně ono, že proč jsme orientovaní tak a tak, že pojďme teď, co v této chvíli můžeme se navzájem spolu nějakým způsobem bavit, co můžeme spolu dělat a tak dále. Ke konci konzultace jsme přišli k tomu, že vlastně ano, přítomnost je to, co spojuje minulost, ale i budoucnost. Mm-hmm. A že vlastně učit se prožívat, že co konkrétna situace na konkrétním místě nám teď může nabídnout pro budování vztahu, kde se uzdraví její minulost, a zároveň jemu dá naděje do budoucnosti, tak vlastně skutečně odcházeli neskutečně nadšení z toho, že prožívá svůj vztah tady a teď. Ano. Kde se to setkává. Takže já jenom, že v podstatě vnímám to jako hodně důležité zveřejňování a hledání v podstatě toho kde se vlastně můžeme setkat v tom všem. To mě připomíná, čili já s oblibou říkám, že minulost není překážkou budoucnosti, že vždycky život spočívá v těch stále nových začátcích. Zároveň minulost je stále před námi. Nelze udělat tu tlustou čáru. Jo? A jo, čili to je víceméně to též, co teďka jste tady vlastně říkal. A my tady máme poměrně hodně otázek, takže já půjdu do těch otázek. A možná něco už tady, nějaké odpovědi zazněly. Znáte nějaký příklad, příběh ukázkového odpuštění, čili kromě toho posledního, tak jak ten příběh, možná ještě to nechám ve vás doznít, aby z té paměti jste takto něco si vzpomenul, vytáhl a nechejme to zatím takto, než tady tahat někde mer na sílu nějaký příklad, až se spontánně vybaví. A já půjdu do toho další otázkou. Jak těžké je pro člověka odpustit sobě samému a co mu přitom může pomoci? Čili my jsme na to odpovídali, ale zkusme nebo možná jenom náznakově, čili teďka, jestli můžeme vtají v tomhle tom, co vás Petr tady napadá. Jak teda odpustit sobě samému? My už jsme tam říkali ten první krok, že vlastně že si to zasloužím, jestli by ještě třeba, ty, co jsou ty první dva kroky, je ta práce se sebou, ale teďka, jestli vás ještě tady napadají nějaké další doplnění. Stále jako vnímám, že jak jsme se bavili i o tom odpuštění, že vlastně neodpuštění nás stále vrací do ty minulosti jako ano. Ta negativní, jako v podstatě ta zkušenost. A že já vnímám jako postupný proces otočení hlavy, tak ano. Bych to trošku jako viděl, že vlastně mít pro co žít.
A v tom smyslu, až tak v tom smyslu, že ja stále nejak vnímam a skúsenosť, akože mi viackrát ukázala na mne samotném, že tak je, že když má človek čím väčší, jak bych tak řekl, cíl nebo vizi, ktorá mu spôsobuje veľkú radosť, tak tým snadnej sa dolávajú tie prekážky toho života. Když má pro koho žiť. Ano. Ale vnímam to, že na tej ceste je to otočenie tej hlavy, ano. Co sa musí dít podľa mňa viedomne, je fajn, když človek má niekoľk zdrojů. Ano. A vnímam ako zdroj i ako nejaký buď sparring partner, přítel, nebo môže to byť nejaký duchovný, nebo proste niekto, kto mne pomáha. Uh-huh. A zároveň i zdroje, kde človek cíti a sa mu vlévá tá sebehodnota, uh-huh. ktorá dodává ako síl, že nejsem jenom tá chyba, ktorou som udelal. Ano. Jsem něco víc. Ano. Že jsem něco víc. Ano. Možná, kdybychom se ptali toho Martina Seligmana, ten by zase mluvil o tom, že zkusit si vzpomenout a možná vypíchnout ty věci, které se vlastně skutečně v životě podařily a které jsou ano. úspěchem. Že aby člověk si připomněl, protože já myslím, že dvě věci, které pro nás lidi jsou někdy skutečně až fatálné pro mnohých lidí, je, že poprvé, že my podle ty aktuální situace dokážeme zhodnotit všechno předtím. Že když prožijeme dva nádherné týdny a teď nás bolí zub, tak říkneme, že celý náš život je na houby. Že nic nemá smysl, protože jo. A to je vlastně ten jeden z těch klamů, ano. kterým my podlehneme. Jo? A druhá věc, že když přijde problém, že my někdy se tak na něho zaměříme, že my vlastně, i když je menší než cokoliv, ale když se připustíme tolik k očím, že my najednou už nevidíme nic jiného. Ano. Jo, že, a tohle si myslím, že je potřeba se každodenně vychovávat i preventivně, ano. že učit se vlastně vidět ty úspěchy. Jo? A možná bych jako kněz do toho dodal i jako víru, že vlastně v tom, že ujistit se, že v podstatě máme pro někoho hodnotu, že máme vlastně vůbec máme možnost dojít k odpuštění, že je někdo i samotný Bůh, který nám chce odpustit a tak dále. Takže nevím, pro mě jako hodně důležité ano. mít co nejvíc zdrojů, které mi dají právě tu vnitřní ano. jako sílu. Ano. Tam, jo, když jste začínal tím pro co, pro koho, tak tam, že vlastně se vnímal Viktora Frankla, potom jste vzpomenul Martina Seligmana. Já do toho ještě vnesu takový ten kognitivně behaviorální rozměr a to je té situaci, kdy mě to stále jakoby, jo, táhne zpět a čili točím to, tak si udělat třeba jo, dva nebo čtyři sloupce, teďka zůstaňme u těch dvou a protože budu vycházet z toho, že tohle z toho má nějaký dobrý důvod. Co mi to přináší, co mi to bere. Jo, když to chci v těch čtyřech sloupcích, tak když budu bez toho, co mi to přinese a co mi to sebere. Jo, a najednou tady já vlastně, když to dostanu na ten papír, jo, a tak najednou tady to zpřítomním, zkonkretizuju a snadněji s tím zacházím. Tady mě napadá taková metaforická zkratka, že jo, někdo se hodně bál, protože na dveře bouchal strach. A on šel ke dveřím a otevřel ty dveře a tam nebyl nikdo. Jo, čili tady, jo, tady v tomhle s tom, jo, tady, jo, použít tady to, že otevřu dveře, to znamená, že to dám, jo, takto, jo, na papír. Mhm. Jo? Mhm. Tady je taková blízká otázka, co lidem dle vaší zkušenosti nejvíce brání k odpuštění druhým. Taky jsme se toho dotýkali, čili kdybychom to měli zase jo, v kostce zhrnout, co byste, Petr, jo, tady proto. K odpuštění druhým? Já jsem teď... Co nám brání v odpuštění druhým? Co lidem dle vaší zkušenosti, čili dle vaší, možná i mý, nejvíce brání v odpuštění druhým? Už na to částečně odpovídali, kdybychom to měli zhrnout nějak do nějaké kostky. Já teda
možná bych jenom zopakoval na začátku to, jak jsme říkali o tom velkém soustu, že vlastně hned si myslí, že mít s tím člověkem dobrý vztah. Ano. Že vlastně to myslím si, že je jedna z těch prvních věcí. A potom možná častokrát druhá je v tom, že ujasnit si i to proč. Ano. Že vlastně my častokrát já se setkám s tím, jak jsem to víckrát tam vnesl, že jo, dědictví, já neříkám, někdy to dědictví je vysoké, ale naše zdraví a náš život je víc. Že já neříkám, že ta nevěra není vážná věc, ale v podstatě to, abych já psychicky a prostě ve zdraví jako dožil a měl pocit, jako například žena v tom manželství, že ty vlastní hodnoty a tak dále, je zase víc. Že vlastně umět si jasně říct, že nedopustit, aby jedna z těch věcí, která se stala, mi tak zalepila ty oči, že já vlastně už nevidím ani sebe sama, nevidím tu budoucnost, nevidím jako nic dopředu. Jo, tak mi to nějako napadá, že když bych to tak jako zopakoval. Tady teďka máme takové tři otázky, které jsou si blízké. Co když se nepomstím nebo neohradím, ale místo toho z toho budu mít mindrák? Není lepší dát tomu druhému co proto, aby se tím pak člověk neužíral? Možná jsme na to taky odpovídali. Jo? Čili vlastně, když jo, najednou si schladím, vrátím to tomu druhému člověku. Samozřejmě, že mě to uleví pro tuto chvíli. Ale on asi nezůstane bez odezvy. On asi jo, nepůjde do sebe ten druhý, který mě ublížil a řekne možná někdy ano, ale jo, čili ve většině případů, když se to bude jo, týkat nějakých dlouhotrvajících problémů, tak to bude vracet. A jsme v tom, že mě nakonec to zlo pohltí. Jestli byste ještě, Petr, něco k tomu doplnil? Že mně přišla ta otázka, a díky než za každou otázku, která je tam napsaná, ale přišla mi vlastně hodně jako pro omezené možnosti, že buď mít mindráky, anebo se pomstit. Ano. Ale že my jsme se mi zdá, že nabídli tady ještě třetí vlastně reálně možnost, ano. Že pracovat s tím a najít ten způsob, který, aby člověk neměl ty mindráky, a zároveň, aby se nedostal do toho bludného kruhu, ano. Ty pomsty. Takže ano. Mi se zdá, že jsme tady hodně mluvili právě o tom, že dojít najít sebe sílu odpustit a pak ano. Řešit tu danou věc na svobodě. Jo, čili mluvili jsme někde na začátku toho live streamu, že to vyžaduje tu vnitřní sílu. Jo, a tohle z toho samozřejmě není cokoliv jo, slaboučského nebo mindráckého. Jo, a taky, že vlastně to vědomí vlastní ceny, vlastní hodnoty, že si to zaslouží. A s tím souvisí vlastně další otázka, jak odpustit, aby člověk neměl dojem, že slabožsky ustupuje. Tady mě hned napadá ta odpověď, že já to dělám především kvůli sobě. Jo? Jestli Petr ještě něco k tomu? Jo. Já myslím, že každý z nás, kdo už v životě přišel k tomu, že musel odpustit těžké věci, jo? A přiznám se, že já mám v životě několik takových situací, tak ví, že to není lehké a že, jak jsem to jednou už teďka tady říkal, že to není projevem slabosti. Myslím, že každý z nás, jo, že je to tak. Jenom právě tam zase cítím možno, kde si v té otázce, dovolím si říct, že trošku, nechci říct, že mylné vnímání toho odpuštění, ale odpuštění nikdy není to, že já řeknu ti, je to v pohodě, co se stalo. A nebo ti řeknu, můžeš mi dál ubližovat. A není to nikdy v tom, že já teda vlastně se reálně nic nestalo. Jo? My častokrát, já si myslím, že i nevýchovně tohle říkáme, a já například dávám hodně pozor na to i jako s mladýma lidma, abych ji neřekl, že vždy oni řeknou promiň a já řeknu, vždy se vlastně nic nestalo. No stalo se. Jo? A že vlastně my potřebujeme s tím pracovat, aby jsme nikdy nesouhlasili s tím zlem, které se stalo. To není odpuštění. Ano. Za mě. Tady s tím souvisí a svým způsobem na to hned odpovídal jste, jo, když se říká, že odpouštím, ale nezapomínám, není to pokrytecké. Jo, čili jo, to jsem vnímal teďka, že už teď jste na to odpověděl, já to ještě zkusím zhrnout. Opravdu, jo, to pouštím, neznamená, že to zapomenu. Neznamená, že to nějakým způsobem zrychlím, protože jsme si tady s Petrem, nebo Petr definoval ty čtyři části.
Jo, a to je ty poslední dvě jsou ty úzdrava a spolupráce. Jo, a to je to, abych mohl třeba tomu druhému věřit. Je pochopitelné, že když se něco takového stane, že jsem opatrnější, jo, vůči tomu druhému člověku. Jo, i když jsem odpustil, i když on třeba řekl promiň, jo, tak přeci jenom potřebujeme, jo, obnovit ten vztah důvěry, čili nějak na tom spolupracovat. Jo, a to je, že vlastně to, že mohu odpustit, ale nezapomínám, to je stále proces, abych potom později v tom šťastném konci třeba mohl, jo, i se nevracet. Jo. Jestli ještě něco? No, jenom vnímám v tom, že aj to zapomínání nebo pamatování může mít různé jako stíny ty emoce. Mm-hmm. Že vlastně nebude to, tam se jako nevěřím, jako, že odpustím, ale na to pamatovat s tím, že když si vzpomenu, tak mám tě chuť jako zabít. Ale v podstatě, že je to pamatování spíš, že tohle se stalo, tohle je to slabé místo a já to přijímám. Já to přijímám a v podstatě musím s tím počítat, že teďka to tak je. A zase ty taky s tím počítáš, že teďka to je. A jak jste říkali vy, že vlastně, ale máš šanci a já ti dávám šanci na sobě pracovat, budovat ten vztah důvěry tím, že se budeš stávat důvěryhodnějším. A vtedy já v podstatě, protože to by bol masochizmus, kdybych já v podstatě zapomněl, že v podstatě ty máš sklony, já nevím, k alkoholismu a já ti přijdu a hned ti naleji a tak a prostě a jednoducho jsme zase v tom, tam chybí ten proces toho uzdravování, toho růstu, i jako osobního i ty důvěry. Mm-hmm. Za mě teda. Mm-hmm. Mm-hmm. Díky, já půjdu na další otázku. Může se za odpuštění považovat i to, když se na ten problém lidově řečeno vykašlu? Taky jsme tady v to odpovědích naznačovali, ale jo, jestli ještě, Petr, můžete se k tomu vrátit? Ono, já trošku tak vnímám, jako v tom odpuštění trochu toho vykašlání, toho jako spíš v tom, že nechám to plavat, nechám tě odplavat, jo, ale zase je otázka toho, jak vykašlu. Vykašlu to, že buď to nějakým způsobem v sobě mám a podle mě to každý tak cítí, jestli to potom se v noci někdy vrací, nebo v těch myšlenkách se to vrací, nebo bolí břicho a tak dále. Že otázkou je, jak jsem schopen se na to vykašlat, když už použiju to slovo. Ale v podstatě potřebuji i to vykašlání udělat vědomně. Jako za mě, že to odpuštění je, nechám tě plavat, tak v podstatě reálně ano. Jo. Tady, jo, tak jak já ještě zopakuju vaše slova, ještě co byly trošku před několika větami, jo, čili když jste říkal, promiň, jako, ale však se nic nestalo, jo, čili že tady, jo, tak to, jo, jako to přejdu, jo, a vy jste na to říkal, ale stalo se, jo, čili potřebuju se, jo, umět u toho zastavit, ne mávnout rukou, jo, protože chci, aby se to neopakovalo. A jo, čili tady, jo, vlastně souvisí s tím otázka, co když jiný člověk začne zneužívat toho, že mu opakovaně odpouštíme. Jo, čili jestli Petr vás tady k tomu ještě napadá nějaký dovětek, co když jiný člověk začne zneužívat toho, že mu opakovaně odpouštíme. No tam jedině zase mi napadá, jestli to první odpuštění z těch mnoha prošlo celým tím procesem. Ano. A protože vlastně to opakovaně odpouštím, jasně, Bible říká 77krát, jakože vždycky je potřeba odpustit, ale vnímám v tom i to, že nemůže to být to šlapání do ty samé kaluže, protože v podstatě v tom smyslu něco i se mnou není v pořádku, že minule jsem taky poslouchal jedného z těch jako autorů a říká, že když opakovaně je žena týraná a tak dále, tak a neřeší to, tak to není jenom chyba toho, kdo ju týrá, ale v podstatě reálně
ona potřebuje projít odpuštění, uzdravení a znovu dát šanci budovat důvěru a spolupracovat, anebo ne. Ale neumí si to představit jako do nekonečna. Já ti odpustím a jako kdyby se nic nestalo, ty mi ublížíš, já ti odpustím, tak tohle jako nikam nevede. Tady vlastně mě napadá něco velmi podobného, čili ještě navážu, když nad tím nějak mávnu rukou, sám si to nějak zracionalizuju, přijdu nebo svolím k tomu takovému promění, nasypání si popela na hlavu, čili si nasypu ten popel na hlavu, tak vlastně ten člověk, který s tím přichází, tak vlastně to chce mít velmi rychle za sebou, aniž on sám projde, že vlastně opravdu si to takto k sobě sám připustí, že způsobil něco. Takže tady, když opakovaně odpouštíme, tak ta otázka potřebuje být taky směrem k nám, jak já vlastně umožňuju, že ten druhý nějak mě zneužívá. Jestliže to opakovaně, nějak to umožňuju. Teďka to nemám nic jako společného s tím jako klepnutím přes prstu sama nebo sám si tím vinen. Jak to tady udělat, abych znova nebyl v té, jak jste říkal Petr, nestupoval do té stejné kaluže. Tady je potom další taková náročná otázka. Dá se odpustit skutečně cokoliv? Mám na mysli činy jako týrání, zneužívání a podobně. Jo, tak to je hodně, hodně silná otázka. A když se podíváme zase na ty kroky toho odpuštění, tak samozřejmě, že jestli mě někdo zneužíval anebo nějakým způsobem hodně ubližoval nebo týral a tak dále, já nemusím hned myslet na ten třetí a čtvrtý krok, že hned toho člověka obejmout a v podstatě všechno je v pořádku. Ale na to, abych já mohl žít ten svobodný život, a já si to zasloužím, i když jsem byl zneužíván, i tak si zasloužím, abych já tomu člověku odpustil, abych ho nechal jít. Jo? A samozřejmě, hlavně po takových těžkých věcech, to uzdravování je nutnost, ale neexistuje uzdravování bez odpuštění. Jo? A vnímám, že to jsou tak silné rány, o kterých se tady jako v té otázce jako člověk jako zmínil, že vlastně tam je nutnost toho nutnost uzdravení. A když je nutnost uzdravení, musí být předtím nutnost odpuštění. Abych vůbec mohl nějakým způsobem se já sám posunout. Takže jak ukazuje skutečně i ten Viktor Emanuel Frankl, nebo mnozí v podstatě reálně jak internovaní kněží nebo mučedníci, kteří byli v podstatě reálně zabití, tak historie ukazuje, že když člověk má skutečně hodně ty vnitřní síly, tak dokáže odpustit i ty největší věci. Jo? Že dokáže odpustit i ty největší věci, ale vždycky v tom procesu toho postupného nechat pustit a uzdravit a tak dále. Takže vnímám to, že já úplně rozumím, že ani možná je to neuvěřitelná odpověď pro ty, kteří zažili tyhle ty věci, ale když skutečně toho slona si nějakým způsobem rozkrájají na to malé, existuje jedna hodně známá americká, v podstatě taková jako evangelizátorka, Joyce Meyer, která hodně mluví o tom, že jako dítě byla zneužívána a několik, myslím, že až 7 let, když se teda nemýlím, a teď o tom jako už má 70 něco a stále má velké konference pro tisíce lidí a o tom častokrát mluví. A v podstatě ona mluví o tom, že jak v podstatě procházela a kolik v podstatě desetiletím procházela to, aby dokázala odpustit otci a tak dále. A on o to nikdy ani nějakým způsobem neprosil. Jo? A nikdy ani neulitoval to, co se stalo. Ale ona, aby mohla se posunout dál, jak tak ona vypráví tam, jak potřebovala projít tím procesem. Ale neznamená to nikdy, že to schválila, anebo nějakým způsobem, že řekla, že se nic vlastně nestalo. Ano. Tady zase možná otázka, teďka váha mezi dvěma,
Či dám ešte, jak mohu odpustiť své matce, ktorá opustila mého otce, ten jej to nikdy neodpustí. Takže jak odpustiť své matce, ktorá opustila mého otce? Ten jej to nikdy neodpustí. Mhm. Jo. To jsou věci, které v podstatě si myslím, že jsou velké rány, protože vlastně vždycky matka je ten nejbližší vůbec reálný člověk každého člověka, kde má člověk cítit tu největší jistotu a zázemí, kde člověk v podstatě reálně má zdroj těch základních bezpečných emocí, které potřebuje vůbec do svého života a potřeb. Ale jak odpustit, tak já myslím, že jsme o tom hodně mluvili, že skutečně ne kvůli ní, ale na to, aby možná ten člověk se stal dobrou matkou nebo dobrým otcem a tak dále, nebo se mohl posunout v životě, vůbec svobodně se těšit z přírody, z nádherného dne nebo cokoliv, cítit se bezpečně a tak dále, tak vnímám, že kvůli samému sobě potřebuje najít tu sílu nechat ji odejít, když odešla. Nechat ji odejít i ze své mysle. A v podstatě podívat se na ty lidi, které člověk kolem sebe ještě má. A jo, že vnímám ten první krok jako hodně důležitý. V podstatě ona odešla, ale v podstatě v tom srdci ještě stále tam ta rána hnísá. A to jakože nedá se s tím jako normálně žít. Mm-hmm. Nevím, možná co vás napadá k tomu, ale... Mm-hmm. Čiže je to jo, pro mě toho, co už jsme jo, říkali, že vlastně já si to nějak jo, zasluhuju. Nebo i ten otec, který jo, to neodpustí zatím, tak si zasluhuje to pustit. Jo, aby se mohl osvobodit tady jo, od toho a mohl jo, takto jít jo, právě do toho svého života, aby nežil jen v tom, jo, co bylo, nežil jen v té křivdě. Tady je to i ta otázka směřující právě k víře. Jak je to s nastavováním druhé tváře v kontextu toho, o čem mluvíte? Mm-hmm. Jo, je pravda, že Ježíš řekl, že když ti dá někdo to po líci, tak nastav mu i druhé. Ale je zajímavé, že je to ten samý Ježíš, který stál před Pilátem a zeptal se ho, že když jsem řekl správně, teda když jsem řekl špatně, tak řekni, co bylo špatný, ale když jsem řekl správně, proč mě biješ? Proč jakože, že jsi mě uhodil? Čiže v podstatě, já si myslím, že v tom kontextu je možná právě vnímání ta druhá tvář jako druhá šance. Jo? Že je to možná v tom, já teda tak vnímám, že jako druhá šance a že pro toho člověka, ale myslím si, že není to něco, co je jakože samo, nevím, jak to říct, to slovíčko, že samo o sobě, že tak ty mě budeš mlátit, já se ti budu nastavovat a prostě budu se v tom jako těšit, že jak ty mě mlátíš, tak to asi úplně Ježíš takhle nemyslel, si myslím. Čili Ježíš to nemá tak, že si nechá všechno líbit. Ano, čili, ano, jo, přesně. Když to jo, vnímáme, nevytrhneme z kontextu jen ten jeden moment, jo, a když si to takto uchopíme jako ta druhá šance, tak máme spoustu odkazů, kdy si nenechal všechno líbit. Jo. Jo, takže... Jo, jenom doplním, že ono to bylo v kontextu právě milovat své nepřátele. To je vlastně jako, je to část jako vůbec evangelia, kterou podle mě vidět, že musel napsat jako inspirovat sám Bůh, protože žádný člověk by se tuhle tu stát neodvážil napsat. Jako milovat své nepřátele a dělat dobře tím, kteří jakože mě nenávidí a modlit se za ty, kteří mi ubližují a tak dále. Ale když člověk se podívá na to všechno, tak právě já tam vnímám obrovský zdroj právě toho, že nezavřít před někým, kdo nám udělal něco špatného, jako úplně dveře. Mm-hmm. Ale právě
Myslím si, že tam sa hodne mluví i o odpuštení a ako ceste. Samozrejme, že človek, ktorý vníma, že i Búh mu odpustil, tak práve v tom môže nájsť obrovskou energii začít ten proces toho odpuštenia voči tomu druhému človeku. Ale že nikdy to není jenom o nejakom masochizme, ale spíš je to o lásce. A láska zase predpokládá svobodu. To znamená, je to spíš ako otevřít tu druhou šanci tomu človeku a do toho svého života. Tak nejako vnímam. Já půjdu na další otázky. Těch otázek dneska bylo opravdu hodně. Obrací se na mě ženy, které trpí ponižováním a lhaním i násilím svého druha, ale milují ho, opakovaně mu odpustí a vše se opakuje. Co si o tom myslíte? Myslím, že na to jsme odpovídali, ale zkusme ještě zopakovat tuhle odpověď. Jako obdivuju ty ženy z jedného pohledu, akože skutečne co dokáže žena niekdy vytrpieť, pretože bavíme sa, kolik rodín je neúplných, ale práve z tých úplných rodín, kolik ešte žen trpí takhle tým spôsobom, že mají doma muže alkoholika, nebo proste skutečne tyrana, nebo nejaká grobiána, nebo proste jednoducho tak. Ale tam ja vnímam absenci, když možno nabídnu tú reflexi, že toho uzdravování. Jo, jak jsem to právě říkal, že častokrát žena, která měla, nebo teda ještě byla děvče, že měla prostě otce alkoholika a nebo násilníka, tak je hodně velká pravděpodobnost, když ona si to nepřizná, nedělá proces uzdravování, možná neodpustí tomu otci, tak je hodně pravděpodobné, že si najde takového muže. A já se bojím jenom v tom, že když by taková žena v tom měla zůstat, tak úplně ztrácí spojem sebe hodnoty a já si myslím, že dnes ženy v takových domácnostích skutečně, že častokrát nevědí, jak jsou důležité, jak jsou krásné, jakou nádhernou hodnotu jako ženy mají, jak jsou zácné, jak dávají vůni a chuť celé rodině a tak dále, že častokrát jsou potom jenom služky. A to si myslím, že je neskutečně jako vážná věc a proto si myslím, že je fajn, když ta žena najde sílu nějakým způsobem to řešit. Minimálně tím, že ona sama začne nějaký proces uzdravování, odpuštění a uzdravování, který nepřeskočí. Protože, aby se nestalo, jak to bylo v té otázce předtím, že já mu budu opakovaně odpouštět a on bude opakovaně dělat ty chyby. Že v podstatě to jako úplně nikam nevede. A nevím, jestli to je ta životní cesta, po které člověk vlastně by měl kráčet za mě. Já teďka vám dám takovou možná hodně otázku na tělo, protože vy jako katolický kněz, když byste provázel takovou ženu, tak byste ji vedl k tomu, aby odešla, aby se rozvedla? Čili jak tady, jo, tady s tímhle s tím, jo, zacházet, jo, když ona, jo, opakovaně, jo, tak to, jo, trpí, jo, a jo, podnikla spoustu kroků, vstoupila třeba i do terapie, ale nic, jo, nevede k tomu, jo, výsledku a teďka je takto s vámi, tak, jo, a teďka je i fyzicky prokazatelný, že, jo, vždycky nějaké trestní oznámení stáhla nebo něco takového, jo, a všichni ale věděli a ví, jo, že jí týrá, bije fyzicky, jo, tak jak když teďka to vyhraním takto, jo, tak co s tím? Jo. A teďka z pozice, jo, katolického kněze. Tak teďka doufám, že nepřijdou nějaké listy od vedoucích. Ale musím říct, že ne, je to vážná věc a v podstatě, tak jak jste to nasunil vy, že prostě ta žena udělala hodně kroků, v podstatě, že už v podstatě sama řešila to na psychoterapii, má v podstatě modřiny a v podstatě jiné věci, jsou tam trestné oznámení a tak dále. Já stále to nějakým způsobem do toho vložím ještě slovíčko jako zatím. Já bych ji doporučil zatím odejít. Že možná to bude facka, která toho může dát dohromady, aby začal nějaké, buď nějaké léčení anebo něco, já nevím. Jo, a mám zkušenost dokonce, že i vězení někdy dá dohromady toho člověka, jo, že mu pomůže se fakt že změnit. Ale v podstatě
Iste z mého pohľadu, totiž jak vnímam, že to povolanie, první povolanie, ktoré človek dostáva, je povolanie k životu. Jo? To povolanie do manželství nebo kněžství a tak dále je až následující to povolanie. A že proto vnímam i tu hierarchii, je, že když ona riskuje svoj život, a myslím i psychické jako zdraví, fyzické zdraví a tak dále, tak si myslím, že je to hned páté boží přikázání, když to tak jako vememe, kde člověk musí si chránit ten svůj vlastní život. A za něho je v první řadě zodpovědný. Takže já chápu, že prostě mnozí teďka by řekli, ale i v dobrém, i zlém, i v zdraví, v nemocí, v štěstí, v neštěstí, to je pravda. Ale na tomu potřebuješ přežít. A to si myslím, že je ta základní podmínka k tomu. A když bych já viděl jako kněz, že prostě ta žena mi zažívá, přede mnou umírá, tak bych asi úplně s čistým svědomím řekl, jo, i když před Bohem zatím zůstáváte svoji, tak zatím mějte odvahu alespoň zatím na chvíli odejít. Alebo uvidíme, možná to bude zatím, možná to bude na furt. My nevíme na začátku, jak ta cesta skončí. Ale tu cestu bych ji doporučil. To jo. Jo. Děkuju. To byla, myslím, hodně náročná, těžká otázka. Teďka dám úplně z jiného spektra. Co když mi dělá dobře se mstít? Jo, já to tady vnímám, že to je, že samozřejmě, když se pomstím, něco se stalo, jo, já to chci vrátit, tak najednou, že vlastně mě to udělá dobře. Jo, když to vrátím. Jo, ale jsme tady opět v tom začarovaném kruhu nebo té spirále toho zla. Jo, najednou, že vlastně mě to obsadí. Jo, obsadí mě to a najednou nemám ten prostor pro to, z čeho můžu mít nějakou radost. Nevím, jak vy, Peter, to vnímáte. Mně napadly několik věcí. První věc, co mi napadla, teď budu mluvit možná tak podle ty hierarchie, jak mi to napadlo, že vlastně každé přechovávání negativní emoce mě ovlivňuje i zdravotně. Jako žít v nastavení pomsty se na 100% odzrkadlí jako fungování těla. Jo, že člověk v podstatě riskuje zdraví, aby člověk žil v negativní emoce a byl zdravý. Nevěřím tomu, že by takové něco bylo možné. A druhá věc je, že věřím tomu, že člověk, který by byl pohlcen tou pomstou, tak jako kdyby si nasadil brýle, přes které se na všechno kolem bude na sebe dívat. A vlastně, že dívat se na všechno z pohledu pomsty, jak se můžu pomstit, jak můžu tohle, vlastně reálně to je ta pak třetí věc, co mi jako dalo, že vlastně on dovolí tomu člověku, aby ho ovládal. Že i když já mám pocit, že pomsta mi dělá dobře a že já v podstatě, že se z toho nějak těším, je to v konečném důsledku právě ten člověk, kterého já nenávidím a kterému já se chci pomstit, kterému já dovolím vlastně, aby mě takhle ovládal. Že nejsem pánem života já, paradoxně ten, kdo ho neznáším, protože on mi diktuje, co já budu dělat. A tak vlastně reálně mi tam chybí ten základ právě ty svobody a toho rozvíjení, ty radosti, jak jste říkal, prostě, že já už stále hledám tu pomstu a to zlo mě pohltí. Jako si myslím, že zlo vždycky pohltí. Mm-hmm. Já tady ještě možná trošku zapochybuju o tom, že ten zlý člověk nebo ten, který se zle chová, takže na to zdravotně doplatí, protože určitě známe různé příklady, jako Adolf Eichmann, který se těšil dobrému zdraví. Jo, dokonce se mu v Argentině narodil syn a žil si relativně spokojeně. Jo, takže tady bych se nespolíhal, že to ten druhý nějakým způsobem odnese, když se chová zle. Je akorát potřeba, abych já to netoleroval. Tohle zlé chování, nebo abych já tady vlastně byl ten silný, který třeba vůči tomu nějak vystoupí, vyhraní se. Nespoléhal se na to, že
jo, toho druhého nějaká spravedlnost dostihne, když Adolfa Eichmanna nakonec ta spravedlnost dostihla. Jo, jo, jenom že špatně se vyjádřil, že já právě smysl ne toho, kdo mi ublížil, ale mě, který přechovávám jako tu nenávist a chuť k pomstě. Ano. To jsem myslel, že ta negativní emoce, která, že mě nějakým způsobem bude jistě ovlivňovat nějakým způsobem, ale může se mýlit, jak jasně. Takže já teďka ještě budu pokračovat v těch čtyřech dotazích posledních, které tady máme. A tady, že vlastně dva spojím takto dohromady. S odpouštěním nemám problém, protože všichni se chovají z nějakých různých důvodů. Geny, výchova, finanční situace, problémy ve vztazích a tak dále. Tak proč oplácet? A spojím to s tím dalším dotazem. Podle mě je hodně důležitý klid. Nebrat události v životě příliš vyhroceně, nenechat se moc rozhodit. Jaký máte názor? A já jsem tady to ještě komentoval si, jo, takto, že jo, pozor, aby to nebylo takovýto mávnutí rukou. Čili, že vlastně, jo, však o nic nejde. Jo, nic se nestalo. Jak tady to ještě, Petr, vidíte vy? Já souhlasím, že možná jsou věci, takové ty maličkosti, které člověk může nějakým způsobem, jak tam říká, že jo, když je pro mě ta hodnota, jak jsem tam říkal, ta důležitější věc, prostě ten můj klid a tak dále, a vnímám, že ta věc není až tak důležitá, že dobře, stalo se, ale ten klid je důležitější, tak rozumím, že tomu člověku to může dávat smysl a je to fajn. Mm-hmm. Jo, tam je ale nebezpečí přesně to, co říkáte, že se to bude opakovat. Ano. Jo, a potom, že kde bude ta poslední kvapka, ano. Když ta sklenice přeteče. Ano. Jo, takže tam jediné nebezpečí je, že vlastně dokdy to tak jsem ochotný, protože jak se říká, babka k babce budou kapce. Jo, takže vlastně, že se to bude shromažďovat a potom, že dokdy jsem ochoten to takhle snášet. Takže může to být, za mě to dává smysl, ale jako tam si jenom dokdy. Ano. Jo, a potřebuju si tady u sebe rozlišit, jestli to tak opravdu mám, nebo jen to tak dělám. Čili jestli nechci do toho, abych do toho nebyl příliš vtažený a vlastně radši se od toho distancuju, ale není to ten zdravý odstup, ale je to, že s tím vlastně nechci mít nic společného. Dobrý. Ne, že já právě vnímám tu absenci toho prvního, vlastně po toho nultýho kroku, jak jsme se o tom bavili, že vlastně přiznat si to. Ano. Jo, že vlastně, abych to nebylo skutečně něco, co je potlačeného, že já rukou mávnu, nebo hlavou mávnu, ale srdce se trápí. Mm-hmm. A to si myslím si, že není ta cesta, jo, jak to říkáte vy, že přiznat si to, ujasnit si, jestli skutečně je to pro mě jako v pohodě. Mm-hmm. A tam člověk si musí jako v rámci té upřímnosti jako říct asi pravdivě, jak na tom je. No. A potom je tady dotaz. Kamarádka objevila přes manželův mobil důvěrnou komunikaci s jeho kolegyní v práci a velmi to ublížilo. Přemýšlí o tom pořád i o rozvodu, zároveň mají dvě děti. A rozumím tomu, že jako tady ještě otevírá ten prostor pro tu novou šanci. Jak to, Petr, vidíte vy? Tak za mě už tím, že vlastně jak tam píše, že v noci se budí na to, anebo prostě nemůže spávat, nemůže být klidná, můžu si představit, že jí bolí z toho břicho, jako začít ten proces toho, že prostě potřebuji ten odstup, to vnímám jako první krok. Mm-hmm. A v podstatě potom i tam jako stále nějak vnímám, že když se cítí člověk podveden, hlavně žena, že a neprošla by tím procesem toho uzdravování, tak myslím si, že bude to hodně potlačovat v ní tu hodnotu, že v podstatě tak já už nějak zatnu ty zuby a do smrti nějako vydržím. Mm-hmm. Jo, ale to v podstatě úplně se bojím toho, že tu ženu to bude stále srážet k zemi. Mm-hmm. Ale vnímám v tom procese toho celého právě důležitost zapojit toho člověka. Ano. A jako asi není jednoduché říct, že našla jsem v tvojím mobilu, protože to zase může být i jako kdyby to srazení z té druhé strany, že proč mi hlídáš můj mobil.
jo, anebo nevím, jakým způsobem se k tomu člověk jako dostal, ale vnímám, že i když to nebude lehký, tak je asi hodně důležité nepohřbít to zaživo. Že v podstatě víc s tím a zveřejnit to, hele, to se stalo, tak se to stalo, tak jsem se cítila a teďka co s tím. A když člověk najde v sobě tu sílu dát druhou šanci, už to nebude slepá druhá šance. Mm-hmm. Ale bude to šance druhá, na které budeme společně spolupracovat na tom, aby ten náš vztah jsme znova obnovili tu důvěru, abychom znova mohli se nějak posunout dopředu a tak dále. Že vnímám to, že ta druhá šance bude o to víc může dojít k reálnému, jako kdybych řekl, úspěchu, čím víc vlastně reálně se na tom bude pracovat společně. A tady máme tu otázku, kterou jsme měli někde z počátku. Znáte nějaký příklad, příběh ukázkového odpuštění? Já umím jeden, nebo teda vím jeden, dokonce je to moje sestřenice, kterou jsme strávili jako dětstvo hodně, jako dlouho když byla jako dítě a já taky. A já úplně nevím ty podrobnosti, protože nikdy jsme se o tom spolu nebavili, vždycky jenom jako to, jako mluvili o tom rodiče a tak dále, že její manžel jednou v podstatě skutečně přišel domů, bouchnul těma dveřma a řekl, že prostě ona je na nic, myslím, že tam padly i hodně ošklivé jako slova, a odešel k nějaký druhý žene a v podstatě a potom se tam něco stalo i v tom vztahu a vím, že on se pak vrátil. On se vrátil, myslím si, že tam jako bylo hodně toho vykomunikovávání, hodně toho procesu i uzdravování. Nevím, jestli úplně to je už uzdravený, ale vnímám to teďka mezi nima, už je to aspoň zase aspoň těch 5-6 let, možná i víc. Vnímám, že fungují dál a nějakým způsobem mám takovou naději, když jsem byl s nima, že jsou celkem šťastní, že prostě umí spolu jako dál žít. Není to nějaký podobný příběh, neumím sám podrobnosti, ale pro mě, když jsem o tom se dozvěděl, tak jsem si uvědomil, že je pro mě hrdinka ta moje sestřenice. Ale vnímám, že nebylo to jednoduchý. Jo? Že tak se to může zdát, hele, tak to se dá všechno takhle nějako. Neříkám, že se dá všechno, ale a neříkám, že je to jednoduchý, ale že dá se to. Dá se i taková věc nějakým způsobem jako zvládnout přes to odpuštění a tím procesem uzdravování komunikace a spolu vybudování vztahu. Takže tady proběhly všechny ty 4 fáze. Jo, co jsem slyšel, tak ano. Takže tohle to vlastně jsme si teďka vlastně uzavřeli, respektive nechci říkat uzavřeli, ale tak otevřeli do světa celé to téma odpouštění, čili není to o odpuštění, ale spíš o tom odpouštění. Šli jsme tady k tomu, že ty změny nelze uspíšit beztrestně, že potřebujeme umět sníst i toho slona po kouskách a že to vyžaduje nějakou trpělivost, ale taky odvahu. Jo, odvahu do tohohle z toho vstoupit, nemávnout rukou, neříkat i v těch běžných kontaktech, ale však se nic nestalo. Jo, a podobné věci, ke kterým se můžete vracet takto v opakovaném záznamu. Já mockrát děkuju Peterovi za to, že do toho vnášel ty velmi různé úhly pohledu, čili jednak pohled katolického kněze, jednak kouče, jednak terapeuta, čili že vlastně najednou jsme to tady mohli díky Peterovi vnímat takto plasticky. Takže budeme se těšit na další viděnou, zhledanou, slyšenou. Já moc děkuji vám za pozvání i za vaši důvěru a i to provázení tím tématem i teď. A v podstatě vám i všem jako divákům za tu trpělivost i za všechny otázky. A děkuji za každý příklad, který v podstatě myslím, že každý z nás sobě má o tom odpuštění, že vlastně už se nám každému alespoň v malých věcech povedlo projít tím procesem a že se o to snažíme. A tak jako kdybychom vnášeli do toho světa stále novou šanci pro každého i pro nás samotné. Takže díky za každou takovou malinký i velký skutek lásky jako v rámci toho odpuštění. Ano. Takže
Děkujeme a budeme se těšit na další zhledání. No, tak naschledanou, děkujeme.